Show nazvaná Freestyle Kings přilákala do pardubické ČES arény stovky diváků obdivující skvělé freestyleové kousky motokrosu. Odvážní muži na motorkách jeli o kvalifikaci na mistrovství světa. I když byla hala pro ně menší, než na jaké jsou zvyklí, poradili si a na skoky najížděli z tunelů vedoucích ze zázemí haly. Největší hvězdou byl bezesporu nejlepší český freestylista Libor Podmol. Zahraniční jezdci byli také skvělí a diváci si tak užili adrenalinové zábavy do sytosti.